Ahoj, děti, jsme na straně 5, nadepsané A5 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Slyšel jsem, že jste četli. Prohlížej první cvičení a napiš ano, ne. Podobné cvičení už jsme dělali, takže tady jsou nějaké věty. My si je přečteme a hledáme v prvním cvičení, jestli jsou nebo nejsou pravdivé. Takže se vrátíme a přečteme si tu první větu. Míša maluje deset vodníků a jednoho piráta. Já si to tady znázorním. Míša. Takže já musím v prvním cvičení hledat informaci o Míšovi. Je hnedka na začátku a teďka jdu porovnávat. Deset vodníků. Deset vodníků, takže to je správně. A jeden pirát. Jeden pirát. To je také shodné, takže tady napíšu ano. Jdeme na další výrok. Dáša maluje 10 vodníků a tři piráty. Takže hledám v prvním cvičení informaci o Dáši. Míša, vaše kaj. Dáša, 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 tady. Takže 10 vodníků, ano, to je pravdivé. A tři piráti. Uj, tady jsou čtyři, takže toto není pravdivá informace, takže celá věta není pravdivá, takže ne. Tak prosím, pochopili jste, jak budete vyhledávat v prvním cvičení, tak se do toho nyní puste úplně sami a vyhledejte i to, co jsme našli, i to, co jsme ještě nenašli. Prosím, přerušte video. Tak, výborně, máme hotovo. Tak než se pustíme do řešení úplného, tak si ještě ty další dvě věty projdeme. Hledali jste vaška, vašek, vašek tady, dva, a tady je deset, takže ne, a dál už jste nemuseli hledat, ne, a ještě tady byl kája, Kája, informace tady. 10, 10, 3. 3. Ano, takže ano, ne, ne, ano. Je to tak? Výborně. Ano, ne, ne, ano. Takže našli jste to stejně, vyhledali jste informace a zapsali jste, jestli jsou pravdivé nebo ne. Pokud ano a máte to správně, orientujete se v textu.